musím posypat to strohánkou. Co jsi dělal s tou strohánkou? Já je to s tím. Ty bys tím prostě kutý hranolky. Takže byste měl rád jednou do mouky, ne přece? Ne, jsem tady obal. No, já nevím, jak se dělá. No teď nevím, já jsem tady akorát jednou. Maximálně to vyteče. A chtěl minimálně jednu do vajíčka, ne? Vajíčka. To stačí, ne? No jak se to dělá? To zkus, máš tam to z vajíčka? Jo. To bude radný. Betrej oba. Tak ještě jednou balíme. Ještě do mouky. Za maminku do mouky. Mouka stačí. To. Vypadá to jaký granát. Jo, vypadá. Mám prsty to. Obalený pepa. Vypadá dobře. Takže teď myslím. Tak. No to, že to dělal na poprvé, tak je to. A to je všechno.